Čau, pánové. Trošku si to dám mít na hlas. Tak a jsem tady zase s GTAčkem. Podívám se na moje zaparkované auta. Mám zase moc, teď neslyším nic. Jo, to mohlo jít. A jdu pěšky, jako obvykle. Mám zbraně, pistolku, brokovnici, fuj. Jo, hele, my máme větší věci, takže za C-čkem, to je něco novýho. Moc naživu nejsem, 55 života. Sakra. Auto. To je moc rychlý. Co to tady se děje? Člověk se tady prochází. Takže já jedu za C-čkem, musím zjistit, kde to je. Nebude to náhodou na třetím ostrově? To, že bych řekl, že jo. Takže já to tam vemu tady tunelem, který už jsem ale asi přejel. Ne. Nebo že by ten tunel byl až tady zatím. To se mi nějak nezdá. Jo, je to tak. Tak dobrý. Jo, já jsem chtěl vlastně chytit toho chechtáka. Respektive teda zmrzlinářský auto. Vlastně nevíte, proč tomu říkám chechták. To je proto, že když jsem hrál na PlayStationu jedničce hru Twisted Metal, tak tam bylo jedno auto, které bylo taky zmrzlinářský a řídil ho clown, který mu hořela hlava a když vystřelil, tak se zachechtal. A tomu autu jsem říkal chechták. A tady je vlastně to samý, akorát ho neřídí clown a nechechtá se, ale vypadá chechták, to auto celkově. Proto mu tak říkám. Já jsem si chtěl na něj někde počíhat. Že bych třeba u toho Portlandu, jak jsem ho tam slyšel, že bych tam chvíli okouněl a ono by možná třeba mohlo přijet. Že bych pak konečně zjistil, co dostanu za tu odměnu, když tam dovezu všechny ty auta. Musím tohle. Cčko je sice napravo. Já musím sem, doufám. Co to bylo? Telefon, jo. Slyším skrz podlahu. Co je tohle za portel tady? Ne, zůstaň na kolech. No. Zase nějaký sebevrah. Tady v té zatáčce vždycky jsou nějaký sebevrazy, který jedou do protisměru. Ne, tak ještě chvíli to mohlo vydržet. Sakra, jsem měl běžet na druhou stranu. Stůj. Takže mi všechno ujelo. Životnost nemám. Nová mise. Už něco jede? No, tak pojď, aspoň ty. Bude asi nějaká ta blista, ne? Nebo co? No jo. Sakra je. Jo, tam se to kraje s tím telefonem. Nevím, jestli máme tudy, ale já to střihnu. Tady to už znám totiž, tu skákám běžně. Jo. To. Nerozchodím. Skoro. No, jo, jo. Dobrý. Ale tady je víc tunelů, kdybych jel na druhou stranu, tak bych jel tady. Mám takový dojem. Zkusím to tudy, ať tady trochu občíhnu. Tady jsem chtěl vidět po té trávě nahoru, ale to bych nevěděl. A tady je tady ta zatáčka. A teďka doprava.
už to tady někde bude. Už to vidím, sakra. Tady je zase nepřátelská oblast. Já mám lepší. Neskoušejte to na mě. Sakra, poldové. Víte, já zabijím gangstry, to jim vlastně pomáhám. Mě neměli trestat. Ježkovi zraky. Tak já je pracně zabiju, oni jedu oživit. No. A jsem tady. Jenže já jsem tady nějak blbě. Musím zajet někudy, tudy. Co to je? Vypadá jako nepřátelé. Dal jsem jim kufr, tak mě asi nechaj bejt. Zdravím Killjoye do chatu. Jestli už jsem našel zmrzlináka, no nenašel právě. Já jsem si na to vzpomněl, až když jsem jel tady za tou misí, když jsem tam chtěl na něj číhat. You have been a busy boy, but you haven't learned. I'm not to be trusted. Kill the idiot! Cože? Ježíši Maria? Když jsem si nestihl ani vybrat zbraň. Oni mi ji přehodili, já jsem měl předtím vybranou na tu pěknou. A teďka mi dali pěstičku. Se divím, proč mi to nestřílí. No a teď mi všechno sebrali, já jsem měl i bazuky. Ne, sakra. Já si to asi načtu a trochu budu číhat na zmrzlináka. Protože to je to, co jsem chtěl udělat na začátku. Tak, já jsem tady. To musím na první ostrov jsem chtěl jít. Když si připravím tuhletu zbraň. Jen tak, pro případ. Na první ostrov, a tam jak jsem ho slyšel, tak tam chvíli budu vokounět. A třeba si ta hra řekne, jo už se sbíral všechny auta, už mu zbývá jenom zmrzlina, tak ho tam objeví. Ježíši, poldové, hned vedle mě. Tady to vemu most, skočím si, ale na to bych chtěl nějaký lepší auto. Konečně si skočím dobrovolně teďka. Žádná mise, nic. Tady zrovna žádný rychlý auto není. Tak já si skočím s tímhle, ne? Ten to ale asi moc nerozjede. Jestli se moc nevykejvu teda. Udržet to rovně, to taky není úplně sranda. Žiši. O, ani mě to nespomalí. O, aspoň žiju. Ne, nežiju. Dobrý. Takže pěšky. No. A teď už musím poslouchat, třeba tady bude někde. Já jsem ho teda jenom zaslechl, já jsem ho neviděl. Jestli to nebyla nějaká zvonkohra někde. A jediná zvonkohra, která v téhle hře je, to je zmrzlinák. Dejte mi tohleto si vemu. Tak. Tady budu číhat někde. Tady byl ten stánek. Nebo tady bych mohl, tady ještě křižovatka. Bude jezdit víc aut. Nic neslyším. No, se tady projdu, tamhle vidím něco zajímavého.
To by byla ale hrozná náhoda asi. Co je tohleto? Není to nějaká mise? Není. Tak ještě čeknu tady to druhý. Tak nic. To není asi úplně dobrý plán číhat tady na to. A čekat, až se objeví. Bych tady mohl taky čekat 10 hodin. Nebudu koukat v země. Objeví se auto. Že by to byla taková strašná náhoda, že jsem ho třikrát slyšel v té jedné hře. Asi jo, no. Asi ještě mu auto. Třeba tohle. Zajedu si tady pro životnost zatím. Potom, ale není tady na střeše něco? Tam je nějak hodně věcí, tam se musím podívat. Sice je tam pilulka, tu nepotřebuju. Ale ještě jsou tam nějaký zbraně. Ale životnost. Takže jsem vyléčený. Kdy se tam dostanu? Asi z druhé strany někde. Na té mapce zvyky byl ten zmrzlinář až na tom ostrově za letištěm. Zmrzlinář za letištěm, jo. Co by dělal na letišti? Ale půjdu se tam podívat. A nejdřív to prohlídnu tady, jak se dostanu na tu střechu. Že tudy se tam nedostanu. Jestli náhodou tam nemám vyšplhat potom tahači. Co je tohleto? Taky nic, a to už jsem asi daleko. Tady je to všude stejný, všude stejně vysoký. A tady možná. Tady něco je. Co to? Aha, tady bude nějaká vraždírna. Asi vemu. To mě bude stát život. A tady můžu nahoru, ale. Ale to už jsem úplně někde jinde. Tam nevyleze. Já musím po autě. Ford ho neslyším ani z dálky. Ono stejně, kdybych ho slyšel někde z dálky, tak ho nejspíš nenajdu. Kdyby náhodou nejel rovnou ke mně. Takhle, semdle. No, tu jsem v kilometru úplně někde jinde, než jsem měl být. Vemu si taxík, vrátím se tam, kde jsem byl. Vemu si tu vraždící věc, to bude znamenat, že umřu. Najdu na netu mapku, tohle početu tě navíc asi nedovedu. Ale dovedeš. A stejně teďka tady zařvu. Protože já jsem chtěl si najít tam tu smrťárnu. To bylo tudy, semhle, tady byl, tady to nebylo. Bylo až tady. Myslím, že tady to taky nebylo. Už to teď nenajdu. Když tady jiný vchod není, tak to tady musím přece někde najít. Tady jsem vlez na střechu. A tady je to. Tak. Takže to
se zpátky. Vemu si to. Tak, ať mi to dá něco, co mě nezabije. Výtržnost. Zabij 20 triát. Brokovnicí. No tak to je super. Jsou triády tohleto. Má to zbraň, tak asi jo. Střílej! Tady se objevil někdo. Že ono to naláká poldy. Si dej tu nejhorší zbraň mi daj. Když si mám pistolku, tak mi to nepomůže, mám takový dojem. Ne, mám prostě jenom brokovnici. Co je? Jaký neprůstřelnej. Dobrý. Kolik ještě? Ještě 12, jo? To je ještě 12, nebo kolik jsem jich zabil? Musím někoho zabít, abych to zjistil. No to nikdo není. Ale oni... Šmara, teď je tady nějak moc. Zabij ho! 6, ještě 6, takže se to odčítá. 100. Jsem myslel, že jedou poldové, to je jenom sanitka. Tak sem dejte aspoň, kolik mám času, 40 sekund. By bylo v pohodě, kdyby se tady někdo objevil. Tamhle někdo jde. Sanitka se někde zasekla. Tak. Ne, já se nepustil, měla málo života. Mě zabijou. Zabijou. Ještě dva. Ale někdo to. Mě zastřelil někdo z boku. Dobrý. No, jenom 5000 za to dostanu. Zůstalo mi 7 života. Aspoň, že po mně nejdou poldové. No. Takže já se dám tady zpátky, chtěl jsem na tu střechu se nějak dostat. Ještě zkusím si vzít něco normálního. Tohleto, no, sanitka se tady zasekla. Neumí si poradit. No, tady visí. Tady je totiž zaparkovaný ten táč, já se tam dojedu. Po něm bych teoreticky možná mohl vylíct trošku vejš a na tu střechu. Jen nevím, jak ti tu mapku potom ukázat. To mi neukazuj, to mě jenom řekni, jeď na letiště, tam u třetího letadla zahni a seš tam a je to. Já už najdu pak. A teďka mám misi, že musím vylíst na střechu. Sakra, nepřátelský plot. Já to snad budu muset obět. Ne, nepřevracej se. To vycouvám. Tak. Teď ještě najít tu střechu. Já určitě vylezu, přiběhne ke mně nějaký dědek s taškama z Lidlu. Dá mi pěstí a zabije mě. Všechno moje snažení tady skončí. Tak, tady vidím i dobře na střechu. Tak, tady vidím. Tady je to moc vysoko, tam bych nevylez, i kdybych vylez. A počkat, jestli tam vůbec polezu, asi tam podívám, co tam vlastně je, jestli to má vůbec smysl. Balíček tam je, životnost, zpomalení, záchrana od policajtů. Já moc tam asi líst nemusím. Bylo by to zajímavé, no já kdybych vylez tady na střechu toho auta, z ní tam stejně neskočím, to bude furt málo. No by to chtělo nějaký skok. Určitě nějaký skok od někud někam, že tam vlítnu. No nic, tak se ještě podívám, tady byl někde ten autobus, to bylo taky zajímavý. Jo, tamhle je balíček. Balíček tady byl. To se mi to zdálo. Nejde projet tenhle plot. Trochu jsem ho zkroutil. Ještě pořádně rozjedu a zkusím to. No fakt nejde. No tak, si ze mě dělá srandu nebo co, teď spadne sám.
tohle to možný? Balíček. Hmm. Ještě to tady... A to projedu. Bych tady nechodil zbytečně pěšky. Jestli teda budu umět nastoupit. Jak stojí na tom plotě, tak to nějak... Se mu tomu nechce. No, les. On neumí. No, tak jsem tady zablokoval auto. Pojď sem. Sakra. No, dobrý. Co to je? Tak tohle. Sakra, ten jel nějak rychle. Už jsem se bál o svůj život, ale dopadlo to dobře. Tak nejprve přejeď most, který vede na ostrov s letištěm, ale nesjížděj k letišti a zůstaň na křižovatce na té hlavní cestě. A popíšu dál, jo. A stejně jen trošku porozhlídnu ještě. Kouknu potom na ten autobus a hned tam jedu. Mě tady nenechají. Kdybych tam šel pěšky, tak už jsem tam tisíckrát. Jo, tamhle se můžu zbavit policajtů. Tady, kdybych vylez na střechu, tak bych možná někam přeskákal. Tamhle je ten autobus. No, tak se podívám ještě na autobus. Zmrzlinář furt nic. Ani jsem ho nezaslech. To byla fakt asi náhoda velká, no. Tady se nic nedělá. Takový zvláštní prostředí tady, autobusácký. No, tak jedu. Jedu za zaparkovaným zmrzlinářem. Teď to musím zahnout. Cestou zpátky se nedá skočit, to je škoda. Ne. No, dobrý, to ztratím. Tak. Takže, k letišti na křižovatku. Tomuto prostředkem. A teď budu muset kam? Doleva nebo doprava? Myslím, že doprava. Na konci doprava, že to se mi nějak nezdá. Ale asi jo, ukazuje tam i to C-čko, takže jo. To jenom tady po schodníku, to bude bezpečnější. Ne pro toho člověka, ale... Tak. No, 7 životnosti, sakra. Musím to vzít někde přes nemocnici. Jinak jsem koukal na kousek Let's Play z GTA 5 teďka, nedávno. Nebo nedávno, před pár dny. Má to teda krásnou grafiku, i když je to už vlastně stará hra. Ale asi, až to budu někdy hrát, tak mě to bude vytáčet. A nevím, jestli to dohraju, protože hrát za 3 postavy, když tam každou chvíli musím chránit nějakou jinou. A ještě ty příběhy, takový ty, mě to vytáčí hrozně. Ty americký příběhy. Takže já už tady budu. Už jsem tohle auto jsem si mohl vyměnit. Tady stojí to. Rozhodně se vyměním to. Aspoň tady za to. Tohle je taky dobrý. Je to sem. Tak. Tak, jsem tady. Doufám, že zdrhne ten člověk. Nebude se mstít? Ne, dobrý. Tady jsem na křižovatce. Ale nesjíždí k letišti, zůstej na křižovatce. Jo, jsem tady. Křižovatka. Čekám na další instrukce. Chtěl někdy si vzít tu životnost, kdybych tady zahlíd poldové. Já nic, já tady jenom parkuju. Co ten kolíba? A poklidný kousek městečka. Poklidnej kousek městečka. A kdyby mi neujíždělo, tak si jeď. Tohle to mi stačí, co tady mám. Tak dojeď dál na další křižovatku.
Tak dobře, jedu na další křižovatku. Cestou si někde ukradnu ještě to rychlejší auto. Tak, další křižovatka. Se můžu podívat na ceduli, co na ní je. Cochran Dam, Cedar Grove, Wichita Gardens. Tak jsem k křižovatce. Mezitím, než dostanu další instrukce, budu číhat na auto nějaký rychlý. Takhle v protisměru zrovna. Hele, tady něco je. Ale zase otázka, jestli to mám dělat, protože se tady na mě naštvou lidi. Já to radši nebudu krást. Ne. Ale tohle je nějaký jako nadupaný, no jo. To je to, co používají ty gangstři. Akorát je to ta normální verze. Poldové, já musím jít tady někam na kraj. No, tak na kraj doprostřed křižovatky sem, tady za parku. Mě děsky vypadnou. Takže se tam všichni zaplokovali. Když odjedu takhle kousek dál, že by zmizeli. Ne, ještě to tam zblbnou víc. Kam jede? Trochu zmatený. Teď by něco mohlo být. Tuhle a další tři křižovatky projet rovně. Dobře, co to ještě tady čeknu, takže tuhle mám projet rovně, ještě další tři. Takže rovně, jedna, tuhle a další tři. Takže čtyři, takže je tuhle. Jedna. Je jedna další. Druhá další. Třetí další. Bere se to jako křižovatka, tady ty malý odbočky. Pokud jo, tak jsem tady teďka. Pokud tam to nebyly křižovatky, tak jsem teď u první. Teď zase zaparkuju. Aby mohl cestovní ruch fungovat. To je semafor. Není tady přechod. Američani nemají přechody, jenom takovouhle čáru, nebo co? Koukám, že já tady nemusím dělat žádný rozruch a oni ty auta tady stejně zblázní na ty křižovatce a nabourají do sebe. Stojím dobře, teď doprava. Takže doprava. Aha, tohle není ale ta nějaký most, to není ta, jak se to jmenuje, sakra, přehrada. Přehrada jinde. Takže tady jedu. A kam? Chcem na další křižovatce. Zmrzlinák bude určitě tady vlevo nahoře někde u toho baráku nějakýho. Zaparkovaný. Ježiš Polda. Musím být hodnej, protože 7 životností. A na další křižovatce by už měl být. Takže tady už by měl být. Je nějaký normální auto. Rychlý. Ježiš Polda. Hluchej Polda, tak to dobrý. Tady za barákem asi nic nebude. To tady prohlídnu. Ale bazén. Radši tam nepolezu, i když to vypadá, že tudy bych mohl líst. Víme, že neumí plavat tato postava. Radši to nebudu riskovat. No, tak tady u toho baráku to není. Co je tohleto? Nějaká cesta dolů. No, tady je ta další křižovatka, takže ještě se podívám na ten barák nad tím.
Tady mám hezký vrátka, akorát pro mě. Se bazén, ale tyhle tady nemají ani vjezd. Ale pamatuju si, že když jsem to hrál kdysi, tak jsem tady v těch zahrádkách taky něco dělal. Ale už nevím co, jestli to bylo něco z misí, nebo jsem tady něco hledal. Ale to vede někam nahoru. Tady nic. Schody nahoru. Aha. No tak tady to taky nevypadá, že by parkoval. Podívám se zpátky, kde to jsem. Jsem tady přímo naproti té křižovatce. Tady na druhou stranu to vede někam dolů. Tady nemůže být nic. No tam se ještě podívám dolů k tomu sumu. Ne, mě zabijou. A to je konec. To je konec. Ježiš, ten měl prachu, to jsem si mohl pozbírat. Dva poldové. Sakra. Ukončí smrtí tohle. Ještě jsem to tady nestíhl pořádně prohledat. Ne, jsem se tady chtěl prozdínout, tamhle rychlý auto parkuje. Mě ani netrefili. No, tady je mise. Oni mě zabili úplně. No, já to vemu. Já to zkusím vzít k nemocnici, jestli tam trefím, abych se vyléčil aspoň. Tam je, myslím, ještě proti poldům podplácení. Musím to přežít, já to musím přežít. A nechci tady za prvý přejíždět zase takovou dálku. A za druhý nechci ztratit ty zbraně. Já nevím, kudy sakra, to asi nahoru. Tady přes tu přehradu. Tím pádem budu na druhé straně toho města. A tam je policejní stanice a nemocnice vedle sebe. A tady myslím, ještě když pojedu doprava, až pojedu zpátky, tak tam je balíček. Takže tady by to někde pomalu mělo být. Tady. Poldové mě honí a jedu přímo k ním. Tohle jsem si měl vzít až potom, a když jsem tady, dobrý. Tak přesně nevím, kde je to podplácení. Jestli to vůbec je někde. Ono tady nic není. Hele, tady to vede někam dolů. Není dobrý, že za mnou jedou. Tady. Co to je? To je Vesta. To je životnost. Sakra, zrovna to, co potřebuji, to tady není. Zbraně, sakra, co jsem to objevil. Ten tam zajel, blbne tam. A tady radši odjedu. Podívám se sem, až bude bezpečno. Že ono bezpečno nebude, když nenajdu to, co potřebuju proti poldům. Tam někde musí být. Tak potřebuji lakovnu, jenže tady dne taky nevím, kde je nějaká lakovna. To není dobrý, sakra, co budu dělat? Co mě musel všimnout, sakra. Dvě hvězdičky, ty mi prostě asi už nezmizej. Můžu zkoušet, co chci. Chvíli počkám, to se nepomůže. Zkus tam dole, jak jsi viděl ten billboard Sumo, jak jsi o něm mluvil. No, to jsem chtěl, jenže se to nějak zkomplikovalo. Já nevím, jak to vyřeším, protože já jsem myslel, že tady najdu podplácedlo. Našel jsem toho hromady, ale
Zrovna to podpácedlo ne. A teď vystoupíme od pešky. Nech mě! Jsem se chtěl jít. Sice sem teda zajdu pešky. Nemusí aspoň tady tu vestu, jestli je to vesta. Je. Životnost nepotřebuju, tady se podívám. Plamenomet. Jo, to nakupuju. Molotovi. Molotovi nechci, radši si vemu za tu moji oblíbenou zbraň. Ježiši. Já snad budu muset jet na ten aspoň druhý ostrov zpátky. Tam vím, kde to je. Já se odsaď teďka musím dostat. Já můžu jenom tudy. Tady číhaj. Nebudou čekat tohle. Tak. Takže musím. Ježíši, zase padla mlha. Teď vůbec nevím, kam jedu. Já asi jedu dobře, mám takový dojem. Mě to chtějí zapálit, já to vím. Za chvíli začnu hřet. Maria, zrovna když se to nehodí, tak poldové po mně jdou, mlha, nic nevidím. No, to bude stokrát rychlejší, když tady prostě přejdu na druhý ostrov. Tam je podplatím. Nebo zajedu do té lakovny. Tam, že se to teď nezvedne. Ono to jde dolů. Takže ty jdi. Tak. Zase druhý zaseklý auto. Mohl skočit takhle hezky, ale asi neskočím. Do protisměru. Teďka. A já si skočím. No. Samozřejmě. Kde to sakra jsem? Jsme někde nahoře. Hele, balík. Neznám tohleto místo. Jsem zase... Kde je můj domov? Tamhle nahoru, doleva. Takže tam není lakovna tam. Tam byla asi jinde. Musím zatím. Zvedej se, zvedej se! Tak jim to zase ukradnou, když jinak nedají. Ještě jsem to udělal, protože... tak to nebylo úplně nejlepší. Pryč! Že je to rychlý auto, jsem chtěl říct. Ježiši. Takže jsem ho setřást, když mi vysel na dveřích. Vypadni, jedem. Pryč! No, konečně. Konečně jsem na kolech. Takže, kde je kasino? Vůbec nevím, kde je zase. Bude asi tady? Ne, tam nebude. Ale tady je lakovna. Není. Nebo je? Co je tady? Nech tě bejt. Jo, je to tady. No, no přesně, to jsem čekal. Jsou tam všichni nahromadě. Bouchnou, umřou. A já se přelakuju tady s tím rychle. To je masakr. Umím. No, konečně. Konečně klid. Ještě jsem neudělal žádnou misi, jenom tady blbnu. Ale získal jsem vestu. Takže když jsem tady už u svýho domečku, tak já se to rovnou uložím. Abych začínal když tak s vestou. Tudy ne.
tudy. Taková nenápadná ulička. Tak. Jedenáct, takže zase tady od začátku uložit, OK. Já si snad vemu tohle auto, ať to tady neschně. Ať to trochu jede. Tak, takže teď jedu za sumem. Zase nevím kudy. Jsem to mohl možná, ale to objedu tady ten park. Musím to vzít rovnou doprava. Uračka. Tak. Prozkoumám sumo. Nestíhám ani brzdit. To jsem celou dobu brzdil a stejně jsem to ani nebyl. Doufám, že tam najdu toho zmrzlináka. Co je to tady? Tady se bude házet. Houta do vody. Jeď. Tak. No to tam měl dobrovolně ten třetí. S ním jsem neměl žádný účty srovnaný. Tak. Doufám, že tam trefím. Musím nahoru, jasně, to víme. Ty hodo, dvoje poldové. Takže to jsem se tudy. Tudy. Byla jedna, dva, tři, pak zahnout. Nechci moc přejíždět ty lidi, aby po mně se nešli poldové. Dole bude někde sumot. To je nějaký parkoviště. Tam je jenom nějaký chudý auto, ale pojedu se tam podívat. Takže já to teda vemu tudy, tady po té silnici. Se gangstři někde. A tady je odbočka. A co pak tady máme? Jedno auto. Hele! Zmrzlíňák! Kde se tady vzal, nevím. A je to. Vypnu to. Mám zmrzlíňáka, takže zpátky. Kudy se sakra tudy jede zpátky, tamhle vidím most do dálce, vemu to tudy. Ne, tudy to nevemu. Tudy to asi nepůjde, já to musím vzít zpátky normálně. Tak a když do garáže. Doufám, že ho cestou nezničím nebo něco. Moc to nejde. Ale hlavní je, že se to ani nekejve moc, takže to asi snad nepřevrátím. A teď ono je možný, že ten zmrzlinák tam jezdí jenom tak jako často okolo. Že tam třeba ani nebyl zaparkovaný nikde. Že by tam stál na jednom místě. No hlavně, že ho mám. Tak rychle na most. Zabočí a zabrzdí. Růza. To asi vemu rovně. Když jsem to předtím bral rovně sem, tak teď to můžu vzít rovně tam. Už bych jinak chtěl zatáčet. Tak to jsem zvědavý. Jestli dostanu tank, ten by se mi líbil. Nebo co jiného můžu dostat? Snad nejenom prachy. Já nechci jen proti směrem. Jsem jenom objížděl. Tak.
Já si zapnu hudbu, ať si to užiju. Jsem si nevejdu. Tak, tady si skákat nebudu tentokrát. Ani na tom dalším mostě. Opatrně zajedu do druhého pruhu. Tak. Tady se vyvádí. No, taková ulička. Tak, takže já bych měl zatočit. Zatočil jsem v přesně správnou chvíli, rovnou na most. A se ty červený... To je růza. Škoda, že tady není tachoměr, abych věděl, kolik jedu. To by mě zajímalo. No, tady u toho teda moc nejedu, ale stejně pořád jsem rychlejší než všechny auta. Ale ten tank asi nedostanu, to bych si pamatoval. Protože když jsem to hrál dřív, tak jsem ty auta poctivě všechny našel. A dovez se mi tam. A kdybych za to dostal tank, tak bych si to asi pamatoval. Tak, a když do garáže. Už to máš spočítané. Už nestihneš vybouchnout. Nikdo mě to neukradne. Nic se nemůže stát. A je to. Tak. Co dostanu? Co to je? Sekurikár, jo, tady si můžu vybrat každý auto, který jsem sem dal, jo. Jsou tohle. Vyjdi ven a počkej na své vozidlo. Nemůžu se hýbat? Aha. No, tak to mi dá jenom auta, který jsem sem dal. Já chtěl tank. No, ale aspoň tohle je dokončený. No. Viděl bych, že odměna budou jen ty penízky. A no, plus to, že si můžu kterýkoliv to auto vzít. No, teďka. Překvapení to bohužel nebylo takový, že tam byl tančí. Zdravím Matyáse Mana. No takže teďka. Můžu začít sbírat auta do toho třetího ostrova. To se ale musím podívat nejdřív na seznam. A teď mám vestu, takže bych už mohl přežít tuhle misi, co teďka bych si mohl konečně vzít. Ježiši, to je zase nějaký kejvací. Ale aspoň to jede. Dobře, takže já zajedu za C-čkem, vemu si tu misi, oni mě budou chtít odprásknout, já je sejmu, protože to teďka přežiju. Já bych si to měl ještě cestou uložit, radši, abych příště, protože si to možná načtu, když umřu. Jo, cestou si to ještě uložím. Tak tam vlítnu, vyvraždím je. A uvidím, co bude dál. Se mi ten domek tady překrývá, už je to vidět. Tak, jsem skočil trošku narychlo. Vyměnil jsem auto, policajtský bylo lepší, jezdilo rychlejš. Ale tohle, kdyby se tolik nekejvalo, tak je taky super. Takže tohle si přemažu.
si opravený a jedu na misi. Takže teďka si to vemu tudy s kratkou. Ne, nevemu tudy, ne, tudy to nejde. Čeho, já opravdu musím vždycky objíždět tenhle ten park celý. To se mi nějak nechce věřit. Že takhle v obědu. No tady přece to můžu někudy zkrátit, to musím ještě potom čeknout. Jestli tudy ještě teda pojedu někdy, jakože určitě jo. Mě bude zpomalovat ještě ten vysouvací most. A tak si hodím zase nějaký auto do vody pro srandu. No, je tady nějaký kandidát. Tyhle ty asi nepojedou, jsou moc daleko. Ty nevyplaším. Ne, musím vyplašit ty, co jsou blíž. Ty taky ne, ale ten už se... Ne, taky ne. Tak ty je odbrzdí. Jsou splašený už ty za ním? Jsou. Všichni tam jděte. Tak, to by to useklo kufr vepředu. Nebo motor, nebo co tam má. Tak. Cčko, to je vlastně na tom samém místě, kde jsem já hledal toho zmrzlináka. Takže zase tam. Dneska budu jezdit furt jenom tam asi. A měl bych si vzít něco jiného, tohle opravdu jako. Kejvací auta, to je hrůza. No, mi stejně za chvíli čapne. A to už do klepu asi. Po dvou kolech občas. Aspoň, ježiš, já jenom zatočím a už jdu přes boudu. Nejde ani vytočit zatáčka. A jedu dál furt, tak dobrý. Nejde udržet na silnici. Možná, kdybych jel tím nejpomalejším autem, tak tam budu dřív. V té chvíli jedu rychle a pak se tam motám půl hodiny. Já už tam jsem skoro. A se tma, no a ještě do toho bude pršet. Takže tady to je, kde bylo. Nechte mě. Teď vás jdu vyvraždit. Mě nerušte. Tady by mohl být klid, když je tady ta mise. Ještě kousek. No není tady klid. Zastavím tady. Teďka mám v ruce tohle. No, ono to tam hned vletlo. A teď mi to sundají z té ruky. Já to překliknu, jo. Mám to sundaný. Oni mi to úplně sebrali všechno. Pryč! To se tady schovám. Tak, vypárchanti. On jde ke mně, to jsem nečekal. Dři. No, dej to sem, to si vemu, tak. Ještě někdo jde. Někdo tam mektá, ale nejde nikdo. Ježišmarja. No, ubejvá mi ta Vesta teda. 21. To je někdo někde. Kdo ví kde? Já to vemu takhle podél baráku. A ještě to mám na čas, jo. Kde? Já se neprostřelím jen tak. Musím prostě tady do rány. Cipneš. Cipneš. Já jsi tady vzal do hlavy. Rychle nějakou lepší zbraň, tak. Došly mi náboje totiž. Cože jsem měl udělat? Musím se podívat. Rozhovory. Zabijte idiota. Dostaň Katalínu. A mám tu ženskou sejmout. Kam šla? Co je tohle? Hele, Vesta. Dobrý. To je hezký, že ji mám zabít. Na mapě ji nemám. A kde ji mám hledat? Dovnitř asi jít nemám. Tak kde je? A proč na to mám tolik času? To je nějaký podezřelý. To říš, prostě sednu do auta, vjedu. Jestli mi odevřou, já si mu radši to auto, co je vevnitř. To vypadalo nějak trošku jinak. Ale možná se mi to jenom zdálo. Asi se mi to zdálo.
jestli mi otevřou. Otevřou mi. To je blbý. Protože teďka musím jít někam a nevím kam. Aha, ono se tady něco děje. Co to je? Vrtulník. Sleduj vrtulník. Dobře. Jede sice trochu, nebo letí trochu nemocně, ale dobře. Sleduj vrtulník. Co jim to řekne? Sleduj vrtulník. Letí na přehradu, tak jsem na přehradu. Co vidím na mapě, neměl jsem skočit dolů. Mám takový pocit, že jo? Ježíši Maria. No jo, tamhle dolů jsem měl skočit, mám takový ven. Takže pod přehradou se to odehraje. No, 4 minuty na to mám, to jsem tady profákal moc času, to asi není dobrý. Ježiši. On fakt ten déšť asi mění ty podmínky. No tudy tam nevědu. Ale je to tam, je to jasný. Musím najít vchod. Ty podmínky toho chování auta na silnici. Normálně neřek, že... Já dneska budu furt válet z kursudy. Normálně bych neřekl, že v této hře to bude mít vliv na chování auta. Ale fakt se mi zdá, že jo. To míření tady to je opravdu... Asi to není dělaný na Full HD rozlišení, nebo já nevím. Ale je to hrozně hrubý. Žiješ ještě tu ostřelu do ksichtu. To není dobrý. Jsem to měl možná prorazit a projet. Když stačí, že zabiju jí, tak... Jestli tady s nima nemusím párat. Tak co se stane, když to tady prorazím? Výbušný sudy! To není dobrý, ježiši! Tak takhle ne. Akor ještě na zpátečku. Já mám GTA San Andreas a GTA 5. Jo, to já mám taky. A ještě nějaký další Vice City a... A ještě nějaký, no. Ale tohle je takový moje nejoblíbenější. Pětku jsem ještě ani nehrál. Tak jsem si řekl, že si dám tady to. A teď si dám vestu. Já jsem ztratil všechny zbraně. A oni mě stejně seberou, tak na co já je tady škudlím, že jo? Takže já je škudlit nebudu. Tady musím pěšo. Tady se budu hodinu... Jo, hele, tady je cesta dolů. Že bych si tady měl zrovna šetřit sanitku, to nevím, no. To je taky kejvárna hrozná. A tuhle misi musím udělat, to je jasné. Takže tady si vemu vestu. Tam moje zbraně si vlastně brát nemusím, protože... Stejně mě zeberou. Takže to je všechno. Vesta, ta je důležitá. Tady se skočím pryč. Na kola. Dobrý. Jedem. Jedu dobře? Mám dojem, že ne. Jsem někde jinde. Tudy. Dobrý. Jsem ztratil dveře. Vidím, že nemám žádný pacienty. To už nemělo cenu se ani vyhýbat. Bylo jasný. Já radši vylezu. Ne, tady bych vlastně neměl vylezat. Na svou autu. Protože tady jsou gangstři. Co to neděje? No, to jsem si pomohl. Nejvíc kejvací se auto v téhle hře je tohle. Naštěstí jedu jenom 10 metrů. Ježíš, vám po mně jde poloda. Nevadí, vem si myslí i tak. Tak. Okay.
Tady se schovám. Tak pojď. Kradonohy ne. No je to možná jedno, kam do nich střílím. Pokud jim neustřelím hlavu. Uzina. Tak jsem ušetřil uzinu, tak. A já kdybych to v oběh. Mám je zabíjet nahoře? Co mi moc nechce. Tady je nevidím ani. Já to oběhnu tudy. Vemu si auto a zkusím to přežít. Že bych je tam nechal. Je mají vchod zádu, jo. Co to je? Nějaká americká novinka. Potají. Doplním. Tak a teď rychle k tomu. Doufám, že mě to neodpráskne hned. Kde ty ses tady vzal? Zajet. Tak. Žije. Nevadí. Vrtulník. Nepotřebuji tě sledovat, vím, kam mám jet. Tak teďka budu mít hodně času. Máme hodně životnosti, vesta, všechno v pohodě. Tak kdybych to přeskočil nějak, to zábradlí to nepůjde asi přeskočit. No, i když bych vylez na auto a přeskočil to z toho auta, tak by to možná šlo. A byl bych tam rychlejší. A zase bych musel skočit dolů, to by mě přizabilo. Kdo ví, jak by to dopadlo. Tady bych mohl skočit, to bych dopad. Kam bych dopad? Někam do vody, tak tam nejdu. A zase do pralesa, ne, dobrý. Tentokrát jsem se udržel na silnici. Takže teďka bych je měl sejmout z dálky, pokud možno. Že tady s tím mířením hrozně nepřesným, to nevím teda. Já teda nebudu projíždět ani tady ty, co to brání, já je zase odprásknu. Ne, jsem moc blízko. Střílím do hlavy a během toho, co do něj střílím, tak on střílí do mě. Je to možný. Že mu to nevadí. Tak bych chtěl, aby bylo pořádně vidět a ne taková tma tady. Dejte sem zbraně, se mi hoděj. Tak, co je účinnější tohleto asi. Popojedu si tam. Hlavně tam nevlítnout. To už by mohlo stačit, tak. No, míření. Co to bylo? Tebe taky sejmu. Nesejmu, já tam asi nedostřelím. Já tam nedostřelím. Teď už bych mohl. Tak. Tohle si odbouchnu. Já si to myslel, že tady bude. Tak jsem odpráskal ten sud. Ježiš. On tam nedostřelí pistolkou. Co mám dělat? Zabíjí ho to. Jo. Ale já už jsem skoro mrtvej. Na životnost. A to nepřežiju. Mám 9. No. No. Tak jak to mám dělat, jako když ta zbraň nemá dostřel ani tam, kam vidím? No, kdybych si zpomalil myš, bylo by to lepší, možná by to bylo lepší. Asi potom přepnu myš na pomalejší režim. Vestu si brát nebudu, protože si ji vemu potom tam u toho auta a tu chvíli to přežiju. No, teď začíná hezky světlo. Hej, to bude dobrý.
Ještě, že ta mise je takhle blízko. A možná, kdybych to vzal jinudy. Zase vymýšlím nějaký blbosti. Nebudu to brát jinudy. Pojedu prostě takhle. Dám si pomalejší myš, tím pádem se mi bude líp mířit. A je to v pohodě. Tak, tady mě přizabili. Tohle odprásknu. On nejde. Asi zpomalit myš. Budu hrát teď s pomalou myší chvíli. Ještě tamhle. Jo, tamhle. Sejmu, ale brát si to nebudu, oni by mě zastřelili. Já to vemu tady podle baráku. To by mě nemuseli trefit. To bude blíž. Teďka rychle proběhnout. Jau. Tak. No, my ho ale ubrali, mám 68. No, uvidíme. Otvírejte, jedem. Tak, chtělo by to odstřelovačku. A nebo by úplně stačilo, kdyby ta zbraň, pistolka nebo cokoliv dostřelilo tam, kam vidím, že? Úplně stačilo. To by bylo asi ale moc jednoduchý, protože bych je hned odprásknul. Co to bylo? Asi si jezdím po dvou kolech. Takže doprava. Nahoru. Tentokrát zabrzdím, abych nejel do pole. Do lesa nebo kam. Zase kdybych měl odstřelovačku, tak bych je mohl odpálit už tamhle z toho, než jsem odbočil. Takže to, proto je to asi na čas, abych si nemohl jít někam nakoupit. A abych je nezabil takhle v klidu. Mám to zpomalený? Mám. A stejně je to takový hrubý. Držnej, to je hrůza. Tak. Takže první věc je hotová. 4 minuty. Tak dlouho tady snad blbnout nebudu, takže můžu pomalinku. No, zase mlha, jasně. Aby toho nebylo málo. Mrtvej. Stáme ten. Mrtvej? Jo. Tyhle 3 chcíply. To odprásknu, kdyby tam náhodou někdo byl. Co tady zase za zbraně? To je něco jiného. Tak si mu jinou zbraň. To je tato. Ta je dobrá. Dobrý dosah. Nebude tady něco? A jestli jo, tak už to není. Ty tam stojíš tak. Tak se mi to líbí. Hlava pryč, ruka pryč, všechno pryč. No toho auta radši dál, to je výbušný. Sudy, tamhle nějaký člověk. Jo. 2 kulky a je po něm tady něco vyčuhovalo. Ne, to je zbraň. To si do... Ale životnost, to si vemu. Tak, 3 minuty mám. Radši to takhle vyčistím na dálku. Já jsem ho ještě neodprásk. Už jsem ho měl na mouše. Ono mě to otočilo.
prásknout. Tak, co ten vrtulník? Já mám ho taky odprásknout. Co to děje? Co to mělo být? Tak tam už nemusím, ne? Musím za vrtulníkem. Dejte mi auto. To žádný není. Nebo on poletí znovu a bude mě zabíjet? Čemu mám zabít? Bazuku nemám. Dobrý. On tady jezdí dokola a bombarduje to. Takže já tyhle ty sejmu. No jo, oni jsou mrtví. Plamenomet si na mě vzal parchant. Já to tady asi musím rychle vyběhnout. Něco tady musím si vzít bazuku a sejmout je nebo něco. No to je ona. Jak to? Jo, to je Maria, to je zase někdo jiný, pane bože. Já myslel, že je to ta, co mám zabít. Jsem se radoval, že je tady jen takhle osamoceně. Ježiši Maria, oni tam cpou milion ženských, pak se v tom nevyznám. Dejte sem ty prachy aspoň. Ukažte ten rozhovor. Katalínu mám najít. A tohle byla Mária. Ježkovi zraky. A teď mi všechno sebrali. Já se snad zabiju. Já se ani nezabiju. Já se nemám čím zabít. Granáty nemám. Plamenovat, že bych se zapálil. Jde to. Já se ani spáchat sebevraždu. Hele, já se tady odbouchnu sudem, abych byl rychle tam zpátky. Konečně, co to bylo? Já žiju. Já když se chci, člověk když se chce zabít, tak žije. Já mám nápad. No, já tě zapálím a ty zapálíš mě, dohodneme se takhle. No ne, nedohodneme, já už zase nemám plamenomet. No, tady člověk prostě musí žít, když nechce. Nebude tady něco zajímavého? Ne. No konečně. Tak. Hurá. Dokázal jsem spáchat sebevraždu. Takže teď, kdyby mi řekli, že jsou tam dvě ženský a tuhle nemám zabíjet, tak ji nezabiju. Mě to nikdo neřekl. Tak znova. Nějakým divným směrem tentokrát. Teď už vím jak na to. Všechno v pohodě, zabiju, vemu si životnost. Pokud mi to teda bude střílet, tak jak mi to střílelo teď. Že to bude mít normální dosah. Když z nich vypadne tato dobrá zbraň, tak to bude v pohodě. Pak mám tuhle tu ženskou asi zachránit. A ten vrtulník bych měl odprásknout, podle mě, jenže... No, uvidím, co se bude dít. Přeskočím. Než se rozběhne, já celou dobu držím dopředu, aby běžel. On se tam rozkoukává teprv. Tak kde je ten druhej? On nejde. Musím nalákat. No, prostě to nemá dosah. Jsem mu střel palici. Na dálku to prostě nestřílí. To má slepý náboje, nebo já nevím. Mám si radši do ruky. Aspoň tu huzinu, no. Zase rychle. 87. Netrefili, dobrý. Tak. A teď už to klapne. A
Vrtulník, víme, víme. Možná kdybych jel úplně na opačnou stranu, tak bych tam byl dřív, jestli to tam vede teda. Bych řekl, že to tam vede, ta cesta. Radši nebudu vymýšlet blbosti, Poldové. Prostě je odprásknu a bude. Teďka konečně snad nebude mlha, nebude se noc, nebo co to je za divný počasí tohleto. Nebo denní dobu. Pak se ještě musím stavit tady pro ten balíček. Ten si chci vzít. Sice je mi na nic, ale chci ho. Jo, ještě mě tak napadá, jestli náhodou ten tank nedostanu až potom, co se sbírám všechny tyhle balíky, jestli to není náhodou takováhle odměna. To je taky docela možný, protože ty balíky jsou asi to nejtěžší. Takže pojď. Pár pixelů nepřátelských tam vidím. Ježiši, nepleť se tady do toho. Taky nesmrtelnej. Ty máš hlavu. Rychle se brát zbraň, než zmizí. Dobrý. Teď tě odprásknu, jsi totiž tupej. 4 kulky do hlavy, aby ho to sejmulo. No tohle. Je to normální. Tohle ale není ta zbraň, kterou chci. Já chci to ještě lepší. Jo, tenhle bude divoce skákat, já to vemu zase o tohle. Mrtvej. Já už skočil. 3 sakra. Tam nedostřelím, to je jasný. Jo, dostřelil jsem. Tak tamhle nahoře je parchant. Dostřelím tam. Ne, co tímhle? Tím už jo. Já radši honem zbraň, je tady? Není. Nepřítel. Jsem docela odvážně zblízka od prask. Tak tam nedostřelí ani tohle. Teď už by mohlo. Ježíš, tak ještě blíž půjdu. Rychle vzít tohle z toho. To ne. To není ta zbraň, co jsem chtěl. Ale lepší než nic. Mrtvej, tady byla životnost, jo. Tuhle zbraň si už nevemu, no to jsem si ji měl vzít nejdřív. Tak tamhle tu. To musím risknout, tam proběhnout. Ona zmizela. Ježíš Maria. Se mě otočili, abych nevěděl, kde jsem. Ono přejel. Ale pojedeš, doufám. On mě chce zajet. Prásknu. Dobrý. Teď, tady stojím u sudu, to není pos. Mám pěstičku. Takže já jsem skončil. Já nemám zbraň. Musím si vzít auto, to je taky zbraň. Tak to už zase neudělám. Teď tím jenom, že mi tam zmizely ty dvě zbraně, že jsem si šel pro životnost místo, abych si vzal ty zbraně. No. Teďka, i kdybych to udělal tím autem, že je přejedu, vemu si zbraň a budu to chtít dodělat, tak mi nevyjde čas zase. Honem, tady všechny ty auta zmizely, se kterýma jsem počítal. Vrtulník mě tady odpálí teďka. Tady už to asi nebombarduje. Dejte mi nějaký auto. Dej to sem. Aspoň umřu v autě. Přijedu k něm, oni mě odstřelej a bude. Ne,
do vody neskákat. Zajedu tě. Stoupit, sebrat zbraně. Aspoň jednu. Dobrý. Už nestíhám. Mrtvej. Mrtvej. Tak, vrtulník. Musím počkat 30 sekund. Au. Kamenomet. Aspoň kdybych viděl, co se stane, když zabiju ty dva parchanty tady ty. To bych ještě mohl stihnout. Mrtvej. Mrtvej. No a co teď? Tamhle je bazuka. Tím mám rozbít určitě ten vrtulník. 11 sekund. To nestíhám, 5 sekund. Cupni! Už... Tak já nevím. To on se tam motal jak maňás. Mám dojem, že jsem do něj vystřílel všechno, co jsem měl. Hele, balíček. No tak ještě jednou. Tentokrát si musím brát ty zbraně. A až teprv, když si je vemu, tak můžu jít pro životnost. A teďka já se zase potřebuji odprásknout. Sudy mi k tomu dopomůžou. A můžu si na ní stoupnout. To jako efektní smrt asi nemůžu. A tak vysoko nevyskočím. Tak jenom takhle. On nestřílí. Musím být kousek dál. No, dobrý. Takže teď to dám. Jedu blbě. Mohl jsem jet horem ještě, abych to měl rovnou rovně. Zapnu si houkačku, ať je nějaká sranda. A ještě tuhle druhou. Ať mám volnou cestu. A ten cestu nějak zbláznil tady ten. Nevěděl kudy kam. Ale zmrzli nějak. Hehe. Tady jezdí opravdu v této oblasti. Kam to jdu? Ne, to ještě ne, tady nejsem. Pryč. Tak. Tak, vylez. Nevyleze, dobře, musím já. Dej sem zbraň. Tak, mám zbraň, teď můžu teprv. Vemu si to, i když je to nebezpečný, tak. Rychle do auta. Mám 67, takže když to takhle rychle oběhnu. Dobrý. Netrefili se. Co ty tady opruzuješ? Hlavně neskoušej nasedat. Tak ještě jsem cestou někoho rozjel. Už byl sice mrtvej, ale... Třeba jsem trochu promazat pneumatiky. Jak to vymakaný, že to vdíří prach pod tím mrtvolníkem. Stát. Vlastně největší nebezpečí je to auto, který se na mě řítí.
To se ještě nestalo, že by mě rozjelo. To by se mělo stát. Nejdřív sejmu tohle, ten je chytřejší. Tak, ztratil hlavu. No, konečně. Rychle pobrat zbraně. Jedna, druhá. Dobrý. Takže nejdřív sejmu tamhle toho napravo, tam ten tam skočí. Sakra, nějak to nejde podle plánu. Sejmu tohle nahoře. Dobrý, rychle sebrat zbraně, rychle, rychle, rychle. Ježiš, on ji nevzal. Uf, dobrý. Radši odprásknu, ať je klid. Dobrý, stačilo jenom pifnout. Fuj, jsem. Zrovna jsem si na něj vzpomněl, ale už bylo pozdě. No tak tady je moc daleko. Tak to schytáš ty, tak. Pak to schytá on. Životnost a rychle pro tu zbraň, rychle pro tu zbraň. Tamhle je nahoře, já vím, ale musím potřebuji zbraň. A ty potřebuji rychle tamhle tu. Dobrý. Ježiši, ještě jsem si to s ním nevyřídil. Uchy! Uf, sice mi přejel hlavu, ale dobrý. Nezbombarduj mě. Žiju. Podle mě asi zmizí. Nezmizel. Dobrý. Mrtvej. Mrtvej. Tady ještě jeden. Uf, 34. Mám si tuhle zbraň, tu už nebudu potřebovat. A radši schovat se tady za auto. To bombardovat nebude, to by vybuchlo. Jelikož nebouchá, takže je to v bezpečí tak. Nábojů mám dost, zabiju tady ty dva, tamto třetího musím bazuku, odprásknu vrtulníka, mám čas, aby se vymotal a vybouch. Mrtvej, mrtvej. Mrtvej. Tak. Tak jdem, že teďka to nestihnu. Radši půjdu dál. Nevím, kde všude to bouchá, dobrý. Tak, kolik mám bazuk? 3, no, když jsem všechny do něj vypálil. A všema jsem se trefil. Já nevím, co ještě chtějí. No to možná dlouho trvá, než on umře, no. Tak, pojď. Ježiši, ne. Takhle to právě vypadá, když dám dopředu, když chci popojít. Už umře, nebo? Vypadá, že jo. Teď musím jít za ženskou. Říct si, že to v pohodě dopadlo. Radši si vemu pěstičku. Ještě bych se odbouch bazukou. No, nějaká cutscéna. Residents in Cedar Grove have been coming to terms with the emotional aftermath of a full-blown war that hit the area yesterday. Local resident Clive Denver described to police a single gunman that he saw fleeing the scene with a dark-haired woman. Oh, you know, we're gonna have such fun, because you know, I love you. I really do, because you're such a big, strong man, and that's just what I need. Anyway, what was I saying? I forget, but you know what it's like, don't you? The sound of explosions shook nearby homes as people ran for cover.
Several citizens were injured in the panic as gunfire was exchanged between ground forces and a helicopter circling the dam. Yeah, we got a good view from down here in the gardens. When the copter finally got taken out, better than the fireworks on the 4th of July. With the death toll already over 20, police are still finding bodies. There have been no official denials concerning rumors that were members of the Colombian cartel, and still no leads as to the cause of the massacre. I broke a nail and my hair is ruined. Can you believe it? This one cost me $50. To jsem nečekal. Já jsem teda myslel, že se na tomhle ostrově bude hrát ještě mnohem díl. Tak to mě překvapilo docela. A s tím stadionem tam nic nebylo. Jsem si do něj chtěl skočit a jezdit tam. Něco tam vyvádět, něco tam odprásknout. No tak to je teda divný, to mi přijde. Že to, ještě mi tam teda zbyly mise z těch telefonů. Ale přišlo mi, že já jsem vlastně tu druhou půlku tady toho ostrova vůbec pořádně neprozkoumal. Já jsem tam tady odbouch málem celou přehradu, ale jako jinak, že bych tam měl nějak o ně myslit, nějaký divný. No ale je to tak, no. Takže já bych ještě, jestli to teďka pokračuje teda, jakože asi jo, určitě jo. A dáme zrovna lakovna. Ještě si vyzvednu ten balíček na té přehradě nahoře, který jsem si chtěl vzít. A možná bych ještě potom, třeba zítra mohl dodělat ty ostatní mise, ty telefonický. Ale to už jsou takový, nic moc, jenom sbírání nějaký balíčků třeba. Jako bylo na tom prvním ostrově, co jsem ani nedělal. Nebo závody. Mohl bych to zkusit, co to dá. Já to odmáčknu, jestli to jde. No to nejde ani odmáčknout. Na to musím koukat. Nejde. No tak si to musím užít. Dělal jsem si tady pár poznámek. Co bych k tomu řekl, až to dohraju? Grafika je pěkná, na tu dobu. A jak jsem říkal, líbila se mi víc než už u GTA San Andreas. Ale to je právě tím motion blurem a tak. A celkově super hra, bavilo mě to. A vytknul bych tomu jednu jedinou věc. A to je to, že to nemá ukazatel poškození auta. Jako když si vemu nějakou misi, tak v nějakých misích, kde se to auto nesmí zničit, nebo naopak musí zničit, tak je tam ukazatel, jak je poškozený. Ale když si vemu normálně auto, tak to tam není. No a pak, když bourám nebo jedu a potřebuji, aby mi to nechytlo, abych věděl, jak na tom jsem, tak prostě nevím, jestli jeden náraz už mi to zapálí, anebo ne. Ale to je asi tak jediný, co bych celý téhle hře vytknul, že by tam měla mít. Že tam nechybí mapa, to je. Nebo že tam chybí mapa, to je jako samozřejmě taky problém. Ale na druhou stranu se to člověk musí naučit prostě. Občas tam bloudí, ale jako že by to bylo něco, co by mě mělo úplně strašně vadit. Je to prostě součást hry. Pak co tady mám napsaný ještě? Bláznivá AI aut. To je dost divný. Člověk jede auta, by měl jet jako normální lidi, ale oni se vždycky zblázní a začnou do mě bourat. Nebo mi blokovat cestu na skvál. Když nepočítám teda policajty, ty jsou normálně takhle, to je jako v pořádku. Divná velikost kol aut. To je zajímavý, že ty auta mají takový divný kolečka, že to vypadá tak trošku divně. Ale to je prostě jenom jako, koho to zajímá, že jo. Auta vypadají, nevím, kola aut vypadají nějak, tak vypadají. Tak je to stará hra. Ale všiml jsem si to, tak jsem si to napsal. Dál tady mám napsáno, že jsem se těšil vždycky na to, až si tu hru zahraju. Což se mi u moderních her moc nestává. Tam buď mě to nebaví už od začátku, anebo mě to tak strašně vytáčí během toho hraní, že bych to nejradši vyhodil z okna.
A nebo jenom už vidím, jak stylujou toho hlavního hrdinu. Tak já mám chuť prostě první, co udělat v té hře, vzít a zastřelit svýho hlavního hrdinu, protože mě tak rozčiluje. Taký růžový sluchátka na hlavách. Nebo nějaký plešatý hlavy, tetování, aby hlavně vypadal nějak, aby se ho každý zapamatoval. Nesnáším to. Tady byl normální člověk, který mě ničím neštval a mohl jsem za něj normálně v klidu hrát. Ničím extra zajímavý nebyl a to mi přesně vyhovuje. A dál tady mám. Jo, že jsem si našel Let's Play GTAčka 3 na YouTube, kde to hrál nějaký uřvanec YouTuber, který říkal, že je ta hra hnusná, nejhorší díl ze všech a nejtěžší. Vůbec nechápu, jak na tady ty tři věci přišel. A lituji jenom jedné věci, že nemůžu na YouTube, nebo jsem na to nepřišel, blokovat určitý kanály, aby mi už nikdy nevylejzali v tom vyhledávání a tak. Protože na takovýhle podobný experty bych to hned použil, aby už jsem to nikdy ani náhodou na to nemusel kliknout. Nebo nemohl ani umylem. Jo, a ještě tady mám jednu výtku. A to ovlivňuje i tu hratelnost. To by teda chtělo, aby bylo jinak. A to je, že nejde vystoupit z jedoucího auta. To je asi ten největší problém, který s tím mám. Protože když prostě rozpálím, vyskočím, někdy udělám nějaký obrovský skok nebo něco a mám velkou rychlost s tím autem, třeba po střeše jedu, ono začne hořet, tak já prostě už s tím nemůžu nic udělat. Nemůžu vyskočit, abych se zachránil a dokud to auto nezastaví, tak já z toho nevylezu a když už hoří, tak prostě bouchnu a mám smůlu. Takže to je taková věc, kterou bych řekl, že je to nevýhoda téhle hry. By určitě každý čekal, že budu říkat, že je hnusná grafika, nebo já nevím co. Ale prostě tohle je podle mě zápor hry, že nejde vystupovat z auta, který jede. Vyskočit za jízdy. A to by bylo všechno. Já si teda pojedu pro ten balíček. No a třeba teprv teďka, tady na tom třetím ostroji, co jsem to dohrál, tak si tady můžu uložit hru. Já si teda uložím. Pro jistotu. A teďka už můžu dodělávat jenom tady ty telefonické mise a tak. Že mi to přijde takový jako ošizený, ten třetí ostrov. Protože pořádně jsem se tady ještě nezabydlel. No co pořádně, vůbec. Jsem se tady neměl domeček, teďka už ho tady mám. No a získám ho tady tím, že tu hru dohraju. Dejte mi nějaký auto, já chci balík. A ještě jsem nezískal ani tank, jenom mi ho ukázali na té základně vojenský. Vůbec jsem neměl šanci, byl zamklej, nemohl jsem do něj vlíst. Vůbec jsem neměl šanci se s ním projet. Takže tady, já už jsem se řekl, že tudy nevědu, ale počítali s tím. Takže tady prostě ještě, když dodělám asi tady ty telefonické mise, ono kdo ví, jak to ještě bude dlouhý, sakra. Já v tom asi budu pokračovat, že bych dodělal všechny mise, co tady jsou. Jenže zase se mi nechce dělat ty mise, co jsou třeba, že tamhle. Jo, tamhle je balíček, ten si taky vemu. No není, a tak se ho nevemu. Tak se vemu rychlejší auto. Se mi nechce dělat ty mise, které fungují tak, že nejsou na mapě vůbec, ale třeba někde je zaparkovaný nějaký auto, já do něj vlezu a najednou mám nějakou misi, že mám něco dělat. A to je třeba s tím hamrem na prvním ostrově sbírání těch balíčků po kopcích. Tak to je furt takový dokola, nevím, to se mi moc nechce. Ne? A navíc to ani člověk nemusí najít. Protože prostě by musel oblejzat všechny uličky, kde je co zaparkovaný, jo. No ale tak uvidím, co zítra teda budu dělat. Jestli ještě si dám tady ty vedlejší mise, nebo nějakou další hru. Že bych streamoval, chtěl bych streamovat retro hry. A to je takový komplikovanější trošku. Protože já když hraju tohleto, tak já to streamuju ve 30 fps. A v horší kvalitě, protože mám prostě pomalejší internet. No, jsem mohl jít ještě tam, ale dobrý. No a jak to dostreamuju, tak potom uploadnu, zároveň co to streamuju, tak to ukládám na disk a v plný kvalitě, ale taky s 30 fps, protože to neumí takhle rozdělit, aby se streamovalo ve 30 a ukládalo v 60. A pak to uploadnu a zveřejním to, co jsem nahrával, a ne to, co jsem vysílal.
Takže to samozřejmě, to video samozřejmě ztratí všechny komentáře, ztratí to tisíce lajků, který tam mám, že jo, a podobně. Ale aspoň je to kvalitnější, no, potom, když si to někdo pustí ze záznamu. A u těch retroher, tam bych chtěl, aby to mělo 60 fps, protože tady u toho to tolik nevadí. Ale u těch retroher jsou 2D a běželi. Tam by to bylo cukatý prostě moc. Takže ještě nevím. Hledám nějak naladit ten stream, aby běžel v 60 fps taky, ale to by byla ještě horší kvalita potom. Sice by měl 60 fps, ale bylo by to ještě hnusnější. Abych to potom, když to uploadnu, aby to mělo těch 60 fps v té lepší kvalitě. Takže nevím ještě, jak to vymyslím a co bude zítra teda. Ale to už bych asi nejel ty retro hry, že jako tady to GTAčko od začátku do konce, protože ty retro hry samozřejmě většinou budou těžší a nebudu je ani umět dohrát. Takže tam bych jel třeba, nevím, třeba 2 hodinky od začátku. Případně bych se k tomu mohl někdy vrátit, takže to ještě se musím rozhodnout, co a jak, jak to vůbec bude. A další GTAčko teďka hrát nebudu, protože to už je, potom je Vice City, to je podobně jako tohle, ale je to zase už takový barevný, to už nějak moc neláká. San Andreas, to, jak říkám, se mi nelíbilo, ta gangsterská, že tam jsou všichni strašně gangsta, samý černoch. To je styl, který se mi moc nelíbí. I když třeba zase ve filmu, který se jmenuje který se jmenuje Buď v klidu, tak tam je to taky o gangstrech, o černoších. A je to taková lehká komedie, tak ten je zase úplně super. Ale v tom San Andreas tam moc mě to neto. A možná je to jenom tím, že jsem to hrál chvíli. Kdybych to hrál díl, tak by mě to třeba bavilo. Takže nevím. Tady je ten telefon. Ještě si to zkusím. To je zabíjení z toho auta, což jsem předtím neuměl. Že musí člověk střílet z auta z okna. A je to tak, že myslím, že to jde jenom s nějakou zbraní a musí se koukat na bok a pak to jde z toho střílet. Takže já musím zabít nějaký gangstry, já to jenom zkusím. Jestli se mi to povede, tak jo, jestli ne, tak ne. Pomocí Uzi. No, takže mám Uzi nekonečno. Teďka já, když budu koukat do strany, tak můžu střílet. No, tak to bude komplikovanější. Já ani nevím, kdo jsou ty gangstři. To je asi ten největší problém. Tady ty mají nějaký stejný trička, jestli jim 17. 16, jo, jsou to ty s těma tričkama. Sakra. No, tady asi nejhorší, že oni mi to zapálejí. Tady je jeden. Jo, i v červených. Tady seš. Hele, mě to za chvíli začne hořet, mám takový dojem. To je dost nepraktický, jakhle střílet teda. Když si člověk tady zamotal prostě ještě 9. Kolik mám času, minutu. Hlavně, že po mně nejdou poldové, to je zatím dobrý. Červenýho jsem netrefil. Mrtvej, mrtvej. A to asi jemu tudy, když tam jsem jich pár viděl. Dobrý. Les! Uf, žiju. Já nevím, jestli jsem si vzal nejlepší auto tady to. Já, ty 4 ještě zvládnu snad. A tady je hromada. Ježiši Maria, ještě jedno. Sakra, se to musí motat poldové, vždycky se to zkomplikuje. Dobrý, takže dostal jsem 10 litrů, tak já si to ještě uložím. To byla zrovna mise z toho telefonu a teďka je tam další. Tohle si zrovna pamatuju, když jsem to hrál kdysi. Já musím vyjet někam nahoru.
Z toho se musím vymotat. Já jsem si tady doleva a do zádu mám takový dojem. Nebo tady prostředkem. Tady si nemůžu uložit auto. Tady někde, myslím, že se tady taky dalo ukládat. Tady, jo. Je dvojgaráž, ale tohle tady ani nechci, proč to sem vůbec dávám. Jenom jsem zkoušel, kde se to dělá. Tak, tady si to uložím. No, a zítra teda uvidím, co vymyslím. Tak se mějte.